Ahoj lidi, já jsem Majmel a rozhodl jsem se, že se podíváme do Veltruského parku a je tady i krásný Veltruský zámek a o tom jsem se vám rozhodl se tady poukázat. Pořádají se tady prohlídky, ale ty já jsem nestihl. Je tady krásná fontánka, krásná. Takhle obejdu a mají tady i ryby. Také krásné, to já vám je ukážu tady, který můžete zahlédnout, spatřit. Jsou tady oranžový, tady nějaká černá, tady jsou bílí, tady nějaká oranžovo-bílá, tady je bílá, tady je nějaká oranžovo-černá. Je tady spousta ryb, fontánka. Kdyby se nám tady nějak... Nemám žádný kamení. Bych chtěli kamení. Jo a jinak tohle to působí jako fontánka. Štěstí, že tady vidíte mince. Teda doufám, že vidíte. Tady mraveneček. Máte krásný... Tamhle máte lavičky pro zamilované páry. Veltruský park je strašně velký a zámek. Tady se natáčely i nějaký filmy, myslím. No a my si ukážeme ještě krásný pohled ze zhora. Já doufám, že to není zakázaný, ale to vyzkoušíme. Snad to zakázaný není. Tady je krásný pohled ze zhora. No nic, no tak tohle by byl Veltruský zámek. A ještě možná jako menší branka. A můžete se mít. Já se tam doběhnu. Tudy. Kde to není moc jako krásně, ale no. Zámek sám o sobě je krásný. Zvenku vypadá takhle. A ještě něco, když se jezdíte, tak tady máte takovou krásnou bránu. Kterou tvoří tenhle strom a tenhle strom. Hlavně tenhle, protože ten má tady ty hlavní základy. Ne. Jo, oba dva to tvoří. Tady krásný stromeček, tady máte takový odpočívací režimy, když tady je mravence, když tady jsou mravenci, takže bych nedoporučoval. Mají mraveniště. No, teď tu máte krásnou bránu do Veltruského zámku, nebo to můžete vzít ještě tudy, i když to už nebude tak krásné, ale nejsme, tak to by bylo pro tohle všechno a čau.